Zdar děcka, chtěl jsem vás takhle přivítat tady u mého nového videa a mého prvního videa tady na YouTube a pojďte se mnou namalovat a pojďte se mnou udělat takový get ready with me, co dělám, jak se maluju každý den, skoro každý den a chtěl jsem vám ukázat, jak to dělám a jak se maluju a takhle. Snad vás tohle video bude bavit, jestli ne, tak budu natáčet něco jiného, ale zkouším to, je to pro mě úplně novinka, nejsem zvyklý natáčet na YouTube. Uvidíme, jestli vás to bude bavit a na to, jo. Tak jediný, co jsem si udělal, tak je skincare. Ale jako bázi pod make-up použiju Viladu. Za mě nejlepší, mám suchou pleť, hrozně suchou pleť mám. A já to používám jako bázi pod make-up, jak už jsem řekl. A za mě je to nejlepší věc, co může být. A tohle je jedna z věcí, která mi zachránila tu pleť a která mi pomáhá. Tak jde na to. Normálně basic, já nevím, co mám říkat, protože já nejsem zvyklý natáčet na YouTube a žádný mluvený videa, takže to je pro mě úplně něco nového. Ale snad se vám to bude líbit. SPF už mám nanešený, takže si dávám jen tu Veladu a krásně to voní. Ale jako určitě hodně z vás to zná, takže tu značku nějak nemusím představovat, ale je to skvělý. Tak, když máme nanešenou tu bázi pod make-up, jako používá to jako hodně jako báze pod make-up. Vím, že to používá Hailey Bieber a takhle. Tak dejme tomu, že mám použitou bázi pod make-up a hydratovanou tu pleť. Další věc, kterou provedeme, je, že já si vyčesávám obočí, já se nedokresluji, jen co vyčešu gelíkem. A já používám tady tenhle od NYXu. Za mě úplně úžasný, dělá to, co to má a uvidíte, je to fakt skvělý. Takhle vypadá to obočí teďka. Hodně lidí si chválí ten Got To Be gel, jako je dobrý, já ho používám taky. Ale já jsem se naučil, zvykl jsem si tady na ten od NYXu gelík, on je úžasný. První co, tak ten produkt pročešu takhle jako proti směru těm chloupkům a pak to basically vyčešu klasicky nahoru, ať dosáhneme toho vyžadovaného tvaru, jaký chceme. A ještě chci podotknout, nejsem žádný make-up artista, nejsem nic z toho, jenom mě to baví a dělám, co mě baví. Takže když to uvidí nějaký make-up artista nebo ten, kdo se fakt hrozně dlouho maluje, tak se omlouvám, jestli dělám něco špatně, nebo říkám něco špatně, tak něco opravte v komentářích, protože pro mě to je něco nového, já si teprve maluju ani ne rok a furt zjišťuju a objevuju nové věci, takže budu rád, když mě opravíte, když tak. Tuhle věc prostě můžu vynachválit, jak chci, ale úžasný. Jediné, co mě mrzí na tomhle produktu, že ho nedělají ve větším množství. Jako, jinak jsem strašně spokojený. Na druhý obočí. Hrozně dlouho jsem se dokopával k tomu, tohle video natočit. Neměl jsem vůbec čas ani možnosti to točit teďka, hlavně ani energii na to. Ale je to tady. Slíbil jsem, že až budu mít 35 000 na TikToku, tak začnu s YouTubekem a už tam mám přes 35 000, možná až 36, nevím, ale až teďka jsem se k tomu prostě dokopal. Ale hlavní je, že jsem začal a už to video točím. Jako za mě je nejtěžší vždycky natočit to první video, protože nevíš, co máš říkat na tom videu a prostě nevíš. A já fakt nevím. Takže omlouvám se, jestli tady budu říkat nějaký blbosti, když tak mě fakt opravte. Ale fakt pro mě to je úplně novinka tady tohle točit a já jsem zvyklý prostě točit na TikTok kráťunky videa, když něco řeknu, OK, málo co řeknu, jako já nemluvím vůbec na videa, jak jste si mohli všimnout. Ale učím se to a bude toho víc a víc prostě. Tak teďka zpátky k tématu. Když mám ten produkt už nanesený, tak teďka vezmu méně prst a jak kdyby to přimáčknu k té kůži, nebo chápete prostě. Tak, obočí mám ready. Jdem dál. Další, co nanesu, je korektor. Používám tady tenhle od NYXu. Za mě nejlepší, mám ho v odstínu vanila a je úžasný. Jakože já se ho fakt nemůžu vynachválit, mám tak 3. balení a já jiný už ani nepoužívám, protože on je fakt dokonalý. Tady jako žádný minus není, fakt že žádný.
ale ono to je na bázi séra, krásně to hydratuje, nezalízá do vrásek a kryje to nádherně, má to fakt krásný krytí. A já si to nanáším, tak si dám pumpičku, ani ne celou pumpičku si dám prostě na ruku, takhle, či takhle. A dělám to štětcem, který nevím, kde mám. Sorry, to tak ten štětec vypadá. Já ho čistím jednou vždycky za týden, 2krát týdně a ještě jsem ho nečistil. Ale tady tímhle štětcem prostě takový štětec. A vždycky to vezmu tady a nanáším to aj takhle, jako kdyby skoro do víčka. Ať zakryju ty kruhy pod očima, protože to je otřesný. A i když spím třeba 10 hodin a i víc, tak mě to tam prostě pořád mám a nevadí mi to, už jsem se s tím naučil žít a je to život prostě. Tak, takhle to rozťupkám. Jako já jsem hrozný ve vysvětlování, tak já se hrozně omlouvám, ale snad mě pochopíte. Prostě uvidíte, co dělám a prostě chápete. Sorry děcka, já fakt nejsem zvyklý mluvit na to video a nevím, co mám pořádně říkat. Ale teďka to dám ještě na ty místečka, kde máme nedokonalosti. Já tam třeba tady hodně často. Takže já to dám takhle vždycky si dolní red. Takhle ho obkreslím jako kdyby a rozetřu to až k takhle dolů. Teďka to mám tady, jako jak mám fakt hrozně moc, já jsem až zarudnutý, takže to dám aj na ty zarudnuté místa. Na trošku nad horní red. Už tam mám taky dost, protože jsem poholený a prostě jsem chlap, no, se holím a je to hrozný, nebaví mě to. Na ten horní red to nedávám tak jako precizně, protože tam to tolik nemám, ale dám to tam i tak jako tak. Teďka si to vezmu a dám to takhle, jako kdyby v tomhle záhybu, kde máte nos prostě. Můžu to použít jako normální make-up? Ano, můžu použít normální make-up, ale já nepoužívám make-up, já používám korektor. Nevadí. Teďka to prostě basically zaťupkáme a taháme to směr ven z toho. Prostě ven to taháme. Nevím proč, ale jsem tak už naučený a mám takový, prostě mám to v hlavě nastavený, že mi to fakt udělá ten optický wow. Takže ťupkáme a taháme směrem nahoru. Já jsem dřív třeba nechápal, proč se musí jenom ťupkat. A tím, jak jsem starší, tak to chápu. A jsem rád, že jsem zjistil teďka, než třeba ve 20. Za to jsem strašně rád. Tak, jak vidíte, korektor je fakt skvělý. Já si ho fakt nemůžu nevynachválit. Tak, pokud ten korektor máme jakž tak všude zapracovaný. Nezapomeňte prosím vás i na krk, když se dáváte takhle nějak dolů. Ať nemá takovou tu masku prostě. To hodně lidí nedělá. Obličej sjednocený, chápeme. Teďka další, co používám, teďka zkouším novou konturku. Trendy Rap. A má i nějaká novinka z DMK, tak to teprve zkouším. A zatím je to jakoby fakt dobrý. A je věc, která mi jde, musím se pochválit, jsou kontury. Konturování obličeje. To mě fakt strašně jde, hlavně mi to baví. A já vám řeknu také tajemství, jak správně konturovat obličej. Nemůžu říct, jestli to fakt je tak správně, ale já jsem tak vypozoroval a takhle to sedí na každý typ obličeje. Prostě když se podíváš takhle rovně, tak vidíš, kde máš ty stíny, mi to vede takhle, takhle, tady mi vedou ty stíny, tady takhle a tady. Tak se běžný člověk dává, ale já mám jiný tvar obličeje, každý má jiný tvar obličeje. Já mám třeba víc kulatý. Ale když se fakt dám tam, kde mám ty stíny, tady mám třeba takhle ty stíny, prostě chápete. Kde to mám prostě, když se podíváš rovně, tak to máš takový tmavší na tom obličeji. A já to mám zrovna tmavý tady tolik ne, ale tam to dám, ať ten obličej trošku fakt jako zúžím. Takže dívejte, když se podívám rovně, takhle, tady dám takovou čárku, tady taky, takhle, tady, nos si trošku zúžím, nos tolik jakože fakt se s tím tolik neprdím s tím nosem, protože
A pak ještě nanáším korektor a pak uvidíte prostě. Bradu dám takhle. Tady spodek. Tak. Jako hodně lidí, když si dělá kontury tady, tak to dělá špatně. Já vím, že to třeba nedělám taky dobře, ale takhle jsem to vypozoroval a takhle jako chválí mi to ty lidi. Ale když děláte tady ten spodek prostě, tak to nesmíte nanášet někde tady. Musíte fakt nanést dolů, jak mám já. Snad mě pochopíte. Já to rozetírám štětcem, ale můžete to dělat i houbičkou. Samozřejmě já to houbičkou to pak ještě jako zafixu, když to řeknu blbě. A to vezmu, tak to rozetírám směrem nahoru. Tak a tahám to ven z toho obličeje prostě. Teďka, jak jsem říkal, to ještě ten nos ten nějak nehrotím, prostě to tam nějak rozmažu, protože aby to bylo prostě hnědý ten nos. Nelekněte se, věřte mi prostě. Jak říkám já, důvěřuj procesu. Tak, když to vypadá takhle nějak, tak znovu ten štětec, co jsem použil na korektor. A na ruce mám furt ten korektor. Vezmu to a dám to přímo na střed toho nosu, se snažím jako tady na ten střed nosu. Tady, na takovou bambulku. Chápete? A teďka vedle nosu. Udělám to tam, kde fakt chci, aby ten nos byl tak uzučkej. Já to dělám prostě podle oka a všechno. Ale fakt ten nos pak vypadá tak, jak chci. Tak znovu ten korektor vezmu a dám ho i takhle pod ty kontury. Takhle, jak jsme dávali na začátku, chápete? Teďka to vezmu a dám to na střed čela. Teďka na střed brady. Takhle to podtrhnu ty kontury ještě tím korektorem. A normálně zase beauty blenderem rozblendíme bez ztracena. Tak. Tady to nějak nehrotím, tam to prostě nějak rozmažu tady. Teďka tady už to zase ťupkám směrem nahoru, pryč z toho obličeje. Teďka jdem na nejtěžší část, za mě nejtěžší část, kterou se nejvíc štvu, je nos. To, co se přiblížím, jo? Takže se nelekněte. Tak, ten si takhle fakt jakože přiťupkávám, fakt vkládám pomalinku, fakt na tu čáru, kde jsem si ji udělal. Na druhé straně to samý. Už teďka vypadá, že ten nos mám hodně uší. A teďka jdeme fakt malinko, ťupkám na to jedno a to samé místo, se snažím ťupkat, jo? Fakt pomalinku, nikam nespěchejte, protože chcete mít hezky vykontrolovaný nos, ne? Mám tak do 3/4 rozblanděný. Teďka vezmu prostě prst a ťupkám to těm prstem. Teďka vezmu znovu tu houbičku, pořád, mám ve středu, mám čela, mám ten korektor. Ten fakt musíte ťupkat a ťupkat. To bychom měli. Když to poděláte takhle, tak už vypadám jak člověk. V realitě ty kontury nejsou tak výrazné, vypadá to jen na té kameře takhle. Ale v realitě to fakt vypadá líp a není to tak výrazné a nebije to tak do očí. Další, co použijeme, je pudr. Basic od Essence používám, nehrotím to nijak. Vezmu labutěnku a takhle. Teďka vezmu tuhle stranu a tu špičku a dám to divit do nosu. A tou špičkou, jenom tou špičkou, to dávám tam, kde byl ten korektor. A tahám to pod těma konturama nahoru, ven z obličeje. A to samý uděláme na druhé straně. Teďka, jak jsem říkal, řízneme to tady, tady. Teďka vezmu znovu stejný štětec, co mám na kontury, protože nevím, kde mám svůj štětec na pudr. Asi ho mám u sestry, ale vezmu a dávám to pryč z toho obličeje. Na té kameře to vypadá fakt strašně světle, ale nebojte se, není to tak světlý, v realitě to fakt vypadá přirozeně a je to fakt v klidu.
To bychom měli. Teďka bych to mohl klidně ukončit, ale ne. Já ještě použiju fixační sprej, používám od Dermacolu. Je fakt skvělý, krásně voní hlavně. To jsme měli. Teďka mám takový krásný, vypadá to fakt přirozeně, není to přemalovaný. Takhle se já prostě maluji skoro každý den. Mám tu rutinu furt stejnou, jenom vyměňuji nějaký produkty, prostě já fakt jinak maluji se furt stejně, já si nedělám žádné linky, nedělám si stíny, ani řasenku, maximálně si dám nějaký balzám na rty, ale takhle se líčím každý den. Teďka budu jak každý youtuber, ale pokud se vám tohle video líbilo, tak budu rád, když zanecháte like a odběr. A když tak se zapnete zvoneček. Teďka jsem fakt jak každý youtuber, já nevím, jak se to ukončuje, ale tak. A budu rád, že budete sledovat na mém Instagramu a na mém TikToku tady. A tam tvořím častěji a to, jak jsem říkal, tohle je moje první video na YouTube. Takže budu se snažit pokračovat a vydávat častěji. A budu rád, když mi napíšete nějaký komentář, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo a co byste chtěli vidět příště za video, co by vás zajímalo. Budu za to velmi rád a hodně mi to pomůže. Tak se mějte krásně a dar.